Některá místa jsou krásná sama o sobě. A pak jsou místa, která si člověk zapamatuje. Z úplně jiného důvodu. Bukovanský mlýn. Místo, kde se na chvíli zastaví čas a člověk začne vnímat věci trochu jinak. Kolem mlýna je život, který k tomuto místu jednoduše patří. Klid, který člověka na chvíli vytrhne z každodenního schonu. Možná právě proto se tu tak snadno zapomíná na čas. A možná právě tady vznikají vzpomínky, které člověk nečekal. Od mlýna vede cesta, ale i českých panovníků. Staletí české historie tu stojí podél jediné cesty. A člověk si při ní možná uvědomí, jak zvláštní je čas. Některé věci se dávno staly, Jiné právě začínají. a někdy stačí jedno setkání, Aby obyčejná cesta dostala úplně jiný význam. Člověk nikdy neví, který okamžik si jednou bude pamatovat. Možná je to jen obyčejný den, obyčejné místo, obyčejná cesta. a přesto se k ní později vracíme. A hledáme v ní něco, co jsme tehdy ještě neuměli pojmenovat. Odhalení kamenného kalendáře, A pak se před námi objeví kruh kamenů. Na první pohled jen kameny, uprostřed krajiny. Ale když se na něj člověk podívá z výšky, Najednou působí úplně jinak. jako by každý kámen měl své místo, Stejně jako lidé. kteří nám někdy nečekaně vstoupí do života. A my si až později uvědomíme, Že možná nebyli v našem příběhu náhodou. některé vzpomínky totiž nezůstávají v místě. Zůstanou v člověku. a někdy stačí pomyslet na jedno místo. Aby se vrátil celý okamžik, Úsměv, pocit a někdo, koho bychom možná chtěli poznat ještě o trochu víc. možná je to jen vzpomínka, Možná náhoda, a možná je to začátek příběhu, Který ještě nemá svůj konec.